Podobný nesmysl se chystá i s Budvarem. Tam varují vládu s velmi zdviženým prstem. Známková ochrana budějovického Budvaru všude v okolí, to znamená ve všech státech světa, stojí a padá na právní formě národního podniku. Takto je zapsána příslušná známka ve známkových rejstřících v Evropě i v dalších státech na světě. Budvar, pro vaši informaci, vede řádově přes 100 takových sporů, a to buď u soudů, nebo u příslušných známkoprávních úřadů, podle toho, jak to v kterém státě je nastaveno. A vyhrává díky tomu, že je vázána ta známka na národní podnik. V situaci, kdyby vláda připravila například transformační zákon na akciovou společnost, takovýto vnitrostátní zákon nebude mít žádnou platnost mimo území České republiky. Výrazně to ohrozí, podle mého názoru, velmi výrazně to ohrozí udržení té známky Budějovický Budvar všude na světě. To znamená, pak se ptám, proč to vláda dělá? Skutečně je tím dobrým hospodářem, který se má starat o správu státního majetku, anebo někomu napomáhá k tomu, aby ta známková ochrana padla a de facto půjde o likvidaci toho, co je tak cenné na národním podniku Budějovický Budvar. A samozřejmě to z velké části je právě ona ochranná známka. A to jak v Evropě, tak mimo ní.